Zdarec, hle, rozjeli jsme sérii, jaký studio za jaký budget. Co si mám koupit, co si můžu koupit, co bych já doporučil, reakce na vaše PC koutky, na vaše studia. A, a řešil jsem jednu věc. Manželka tamhle třeba nechce být na streamu, ale občas bych chtěla být slyšet, když by mohla něco prohodit, přidat, nadhodit a podobně. A, a první jsem to měl řešený tak, že měla mikrofon se Zesíkem a zesík byl připojený do počítače, prostě malej zesík od Macýho. Taková jako desetinová verze tohodle. A Bluetoothem to bylo spojené právě s tím říkal jsem si, že to je furt jako napitel, tam vzniká ozvěna, je tam s Bluetoothem malý delay a ten přenos toho zvuku není tak úplně OK. Takže co s tím? Co s tím je hrozně jednoduchý. Hledal jsem hodně dlouho. Mikrofon, který zvládne připojení na XLR a zároveň připojení na USB. Mohl bych volit třeba Rode pod Mike, který je hodně levnější. Ale problém s Rode pod micem je, že buď to je připojený na USB nebo na XLR. Neumí oboje dohromady. Toto je mikrofon, který umí oboje dohromady. Shure MV7 Plus. Já sám osobně šurky nemám rád, protože šurky jedou takový ten fancy zvuk, takový prostě ten nadupaný fancy zvuk, který je hodně basový a tak dále. Uvidíme, co to udělá se slněným hlasem. Na to půjde trošičku nastavit v rámci ekvalizace tady. Každopádně, dáme si takhle záběr ze zvrchu, co je vevnitř a co vevnitř není. Super. Loup, loup, loup. Quick start guide. Máme dokonce možnost aplikace s nastavením. Jo, což je totálně boží. A dál tady máme mikrák samotný. Poměrně velký, robustní mikrofon, který má dost prostoru kvůli popingu. A pak tady je víceméně možná i zbytečně, ale určitě to bude mít užitek, určitě se to sejde nějak. Pak je tady USB-C USB-C kabel. Není tady XLR, -ko, což je trošičku škoda. To je takový jediný, co bych řekl, že mě malinko mrzí, že nepřibalili tvůrci tohohle mikrofonu, to si necháme venku, XLR pro propojení se síkem. Takže OK, co to tady máme? V Quick Startu, v Quick Guideu je co připojit, jak to připojit, můžeš mít odposlech na sluchátka, můžeš to připojit USB-C, můžeš to připojit xlr -kem. No a potom buď to xlr přes zesák do kompu a nebo usb přímo do kompu. Pak je tady tap anywhere to mute, takže máme citlivý na mutnutí, tube tube, hotovo, frčíme. A pak je tady nastavení barevného pásku, který je tady právě v tom bílým nesmyslu. A pak je tady nastavení ekvalizace a mixu. Má celou svůj motiv mix, má celou svoji aplikaci pro mixování zvuku, což je pro streamery absolutně fantastický. Proč já volím tenhle ten mikrofon, byť stojí kolem 7000, možná, jdeme zpátky, možná někde trošičku víc, 7, 7 500. Právě proto, že budu mít hned ze startu hodně dobrý a takový jako hodně fancy zvuk a můžu jít na USBčko to když si to rozmyslím, že už na USBčko jet nechci, no, tak pořídím zesík a jdu na XLR. A mám ten zvuk zase v kousek lepší. První test, který mi uděláme, připojíme to na USBčko. A vyzkoušíme si ho. Mutnu se tady a přepnu se do fungování s tímhle tím mikrákem. Takže. Pojďme na to. Ty cením, řekl bych, 3,5 metrový kabel. Myslím si, že 3,5 metrový kabel. To obrovsky cením. Připojeno. Mute. Unmute. A teď mi bude ukazovat indikaci toho, že mluvím. Je to dynamický mikrofon. To znamená, bude se mi chovat úplně jinak než kondenzátor. Jdeme to přepojit. Raz, dva. OK, jdeme ještě do nastavení pro zvuk, protože... Tak, můžu si, mám tady šoupátko, můžu si vybrat, jak moc hlasitý ten mikrofon bude. Tovo nahodit nahoru. Já to nechávám v tom nejsilnějším, protože potom si to můžu upravit sám a korigovat třeba v OBSku a podobně. Čup nahoru. Mikrofon zapnutý. Dává mi krásně tou indikaci vědět, že mě snímá, což je absolutně parádní. První co? Pojďme zkusit, jak snímá ze stolu. Za klapání klávesnice. A tak z větší dálky. Přibližně z metru snímání. Za mě bych řekl docela. Mm -hmm. Jo, jasně. No. A snímání ze. Z metru a půl skoro ze dvou metrů. Tam už je to hodně slaboučky. A já když po jdu ještě o kus dál, jako úplně daleko, jak mě to bude snímat. Tak teď netuším, nevidím to, ale vidím, že tam něco pobíhá. Něco málinko. To zjistíme, jak jsme na tom. To je jasný. To teď řešit nemusíme. Tenhle ten mikrofon by měl fungovat jako velmi dobře. Celkově. By měl fungovat absolutně... Totálně na pohodu a měl by mít. Ale takovej ten jako hodně warm, warm, hodně teplý projev, nebo jak to říct, jo, chápeme se. Hodně červí, hodně warm, hodně warm. <laughs> hodně takový ten warm projev prostě. Takový ten re, radio, fancy uh, podcast a bla bla bla. Sníma, pojďme se na to podívat, detaily, ne, co je v boxu overview. Tady nemám technické informace, což je trošičku škoda, bych jsme přímo na webu Shuru. To je fakt trošili linku, škoda. Je to podcastový mikrofon, to znamená, že bude snímat od několika herců do 16-17 tisíc, ale já bych to chtěl někde vidět. Jo, detaily. XLR technologie, nezájem, kompatibilita mě taky úplně netankuje. Trošičku škoda. Každopádně motiv, desktop app, get the software, download. Já se jako nechci nějak registrovat, jo. Navíc tady nemám ani vypsaný, jestli je to pro Maca nebo není, což je trošičku škoda. A nebo jestli je to jenom pro Windows. Windows i Mac OS. dobrý. I pro Maca, i pro Windows. To bych řekl, že absolutně paráda. Software si vyzkoušíme třeba v nějaké recenzi, v nějakém reviewčku příště. Teď uděláme jednu absolutně bláznivou věc. Připojíme to do mixáku. Připojíme to do zesilovače. XLR kabel. Neuměrně dlouhý, Neuměrně dlouhý, Ale to vůbec nevadí. Blup, blup, blup. A připojíme to sem. OK. Teď jsme pořád na USBčku. Jestliže vyzkouším p, p, přines, prosím, pizzu, pronto. Řekl bych, že je docela dobrý, protože když sundám pěnu, jakože popfiltr, přines, prosím, pizzu, pronto. Zabírá to mnohem víc. Popfiltr určitě nechávat. A teď to půjdeme přehodit teď jdeme přes můj zesilovač. Absolutně surovej rozvuk. Pojďme se podívat, já si to nahodím na sluchátka a zkusíme ho trošičku, trošičku ekvalizovat. Raz, dva, OK. Ekvalizér na spárko. Trošičku. Chtělo by si to s tím víc pohrát. Snažili jsme se zhodit nějaký basový hodnoty dolů. Gate, kompresor a DSR. Ale s ekvalizérem by bylo asi potřeba si trošičku víc pohrát, ale teďkom už by ten mikrofon měl znít... Tak, já jsem si to ještě zesílil, super, teď se slyším parádně. Teď mám pocit, že ten mikrofon je docela jako uvěřitelný a doufám a předpokládám, že bude mnohem zajímavější než s tím USBčkem. Ale zároveň s tím, jak kdykoliv, absolutně kdykoliv... Můžu přehodit zpátky na USBčko. A zase zpátky, a zase zpátky, OK, na XLR. Můžu používat oboje dvoje zároveň. Ten mikrofon sice stojí přes 7000 korun, ale já můžu používat obě funkce zároveň, což mi moc mikrofonu nedá. Jo, to není level, že to má každý mikrofon. Kdyby to měl každý mikrofon, šel jsem třeba do roudového podmajku. A byl bych tam mega happy, protože prostě roudový podmajk, jo neměl bych žádný problém, že ten mikrofon stojí půlku. A první, kde jsem narazil, že to umí Shure SM, SM MV7+, Plus. SM7B je jenom xlr -kový. a pak jsem narazil ještě na nějaký už jako u hodně dražších mikrofonů, to šlo a fungovalo. Tak lens, mám prostě parádní mikrák, který můžu připojit na USB i na XLR. To má jednu velikánskou výhodu. Já ho můžu mít připojený jinak přes zesilovač, a jinak, k jiným aplikacím, třeba pro Discord a podobně. To je absolutně fenomenální. jo? To mi dává zase větší rozhled. Nemluvě o tom, že nemusím začínat s tím, že bych potřeboval jakoukoliv zvukovou vstupovou záznamovou kartu. Prostě mi stačí USB. A přejdu instantně potom, kdykoliv já budu chtít, na XLR a pojede mi to pořád dál. Stejně, možná ještě v kousek líp, protože si budu moct užít ekvalizaci, budu si moct užít nastavení a budu se moc vyblbnout. To je za mě velikánská pecka, to je za mě absolutně parádní. Jo. Asi, asi nejlepší možný level. Takže z cca 7,5 tisíce, já jsem ho koupil na datártu, ve slevě ve výprodeji za 7 tisíc korun a půjde tamhle posadit manželce. Vy mě dejte vědět, co si o tomhletom zvuku myslíte, jak vám ten mikrofon zní. Já ještě pro porovnání nahodím Sennheiser. Sennheiser MKH416, což je shotgunový mikrofon. A teď se vrátím zpátky na šurku. to mě vidět, jak se vám to líbí, jestli vám to sedí, nesedí, jestli je to pro vás zajímavý, nezajímavý. No a na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch. Cinkněte na zvoneček, jak nemějete další videa a čekněte mi kofí. Předem díky za to, a se s váma loučím, mějte se hezky užívejte si život. Rozmazlujte se. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Já doufám, že tam bude všechno OK a v cajku. Protože jestli ne, tak já normálně naběhnu do zdi. Já fakt naběhnu do zdi, jako. Jestli to bude nějaký rozmrvený s tím zvukem, že jsem to zapojoval fakt na divoko. Chvilkama se to hádalo a chvilkama to prostě fungovat nechtělo. Jo? Mně se tohle líbí. Samozřejmě si potom uděláme video z kompletního zapojení, jak to funguje u Sony. Což je tamhle druhá strana pracovny já nevím, jestli tam dohlídnem, ne, nedohlídnem, dohlídneme tady jenom na mý krabice, ve kterých je strašně moc věcí, dárků pro lidi na streamu. OK, čus, čus, čus.